Ahoj, vítám vás na kanále Agrocel u dalšího videa a dneska si řekneme něco o kamnech, které nejenom, že se na nich dá vařit, ale třeba i například péct a dále vyhřívají i ostatní vlastně topení. Vše je prostě napojeno na rozvod vlastně tepelné energie na trubky, kde cirkuluje vlastně ta voda, to oranžový je samostatná pumpa a a i další čidla vlastně vlevo, které pak regulují vlastně teplotu a spínají to zařízení. Sám musím říct, že vlastně když topíme tím dřevem, tak se nám někde v domácnosti prostě upravila teplota. Některé ty pokoje to líp začalo vyhřívat. A zase v místnostech, kde to není tolik potřeba, jako na chodbách, tak nám zase ta teplota se snížila. Ten vývod vlastně e, těch horkých plynů je udělaný přezeď e, nějakým potrubím. A se vždycky nějaká ta část přikoupit i s těma kolínkama. Vše je vyvedeno pěkně ven. E, to potrubí je izolovaný a vyvedený 5 metrů nadhoru, vlastně nad střechu respektive na ten okraj té střechy, aby to nečmoudilo sousedům vlastně do oken a prostě jim to neotravovalo život. Je pravda, že teda tady ty kamna spotřebují fakt hodně dřeva, aby to vytopilo vlastně celý dům přes zimní sezónu. Je dobré, když člověk má nějakou třeba možnost pro to odběru nějakého levnějšího dřeva a nebo má svůj vlastní les. Kdykoliv se tady na to dá dát záslepka a dá se vždycky přepnout na plynový kotel. Člověk takhle ušetří prostě hafo peněz a nemusí spolíhat pak vlastně na to, že bude mít levnější energie a nebo že mu zase dojde 13 tisíc za tady za inkaso. Proto je lepší investovat větší počáteční cenu do tady těch systémů například. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videa zatím čau.